dois, três! Čísla nelžou. Když mi bylo 5 let, 9 měsíců a 13 dní, koupila moje biologická matka své biologické matce diář na rok 2008, i když byl teprve rok 2007. Biologická matka mé biologické matky byla však těžce nemocná a pravděpodobnost, že by se dožila roku 2008, byla asi něco kolem 15%. No přesněji řečeno 14,92%. Když jsem se zeptal své biologické matky, proč kupuje své biologické matce diář na rok 2008, i když je nám už všem teď jasné, že se toho s největší pravděpodobností nedožije, řekla mi, že jsem cynik. Mně teda přišlo dost cynické vidět biologickou matku mé biologické matky, jak si s radostí zapisuje do diáře vše, co chce v roce 2008 stihnout. 1.4. 2008 kadeřník, 5.5. 2008 shledání se sestrou. Zemřela poslední den v dubnu, takže dobrá zpráva je, že toho kadeřníka stihla. Moje biologická matka řekla, že jí to aspoň bude v rakvi slušet, ale já si myslím, že na tom stejně nesešlo, protože ta rakev byla zavřená. Čísla nelžou. Když mi bylo 7 let a týden, dostal jsem od otce velký výprask. Zrovna se vážil a jelikož přibral 4,92 kg za 28 dní, nemohl tomu uvěřit. Řekl jsem mu, že čísla nelžou. Když jsem byl na základní škole ve Žluticích, spolužáci se mi smáli a říkali mi 69. Smáli se mi, protože jsem tomu prý údajně nerozuměl, ale já moc dobře vím, co 69 je. Je to deficientní bezčtvercové celé číslo a to mi moc vtipné nepřijde. Když jsem byl na 2. stupni, tak mi Klára, moje sousedka v lavici, řekla, že by mě chtěla oprcat. Kdyby nebylo té osudné noci, kdy jsem slyšel biologickou matku, jak říká mému biologickému otci podobnou frázi a následně se ozvaly zvuky podobné tuleňům kuželozubím, které vydávali na jednom dokumentu na Prima Zoom, asi bych nevěděl. Když jsem se jí zeptal, jestli myslí kohabitaci, nevěděla zas ona. Moje matka si myslela, že jsem až příliš antisociální, tak mě poslala na příměstský tábor, vzdálený asi 20 kilometrů od mého rodného města. Řekla mi, že mám domů posílat pohledy. Tomu jsem nerozuměl. Protože jednak jezdí do Klášterce nad Ohří pravidelně nakupovat, ale hlavně je vysoce pravděpodobné, že bych byl doma dřív než ten pohled. Náš táborový oddíl se jmenoval Bobříci. Já jsem protestoval a chtěl jsem přesnější označení. Například bobři evropští. To neprošlo. Neprošli ani bobři kanadští. Vedoucí se mi za tuto nejapnou poznámku o bobrech rozhodla pomstít a tak řekla, že budu recitovat před celým táborem. Já nemám rád, když se na mě dívá moc lidí. Mně to způsobuje strach a nervozitu a úzkost a vždycky se mi zrychlí dechat, takže jsem tu báseň ani nedořekl. Vlastně jsem ani nezačal. Jediný, kde se ke mně na táboře choval normálně, byl Viktor. On mi rozuměl. Když jsem se ho zeptal, proč se ke mně chová jinak než ostatní, protože ze statistického hlediska je přece výjimka, podíval se na mě a řekl, že čísla občas lžou. Thank you. Gente, ele fala rápido, né? Uma salva de palmas para as nossas tradutoras. E a legenda vai devagar, você percebe, né? Ele e a legenda ficava uma estrofe, via outra. Estranho, né? Ainda bem que tem a legenda, né? Jurades, levantem suas notas. Quero nota pra cima do programa. Vem! 7.9. Credo! 7.9. Credo! 9.2. Credo! 9.3. Credo! E 9.7.